Dneska tak za mnou přijede youtuber Cuky a vyměníme si auto na 48 hodin. Už jsem to jednou dělal s Morim, ale to jsme udělali na 24 hodin a podle mě to bylo dost málo, tak tentokrát to uděláme znova. Myslím si, že to bude fakt stát za to, protože jak víte, tak já mám kabriolet a Cuky tak má obrovský SUVčko, takže to bude fakt sranda. Právě jedu na místo, kde jsme měli s Cukym domluvený sraz. Uvidíme, jestli tam bude. Nemá úplně nejlepší počasí na kabriolet, tak uvidíme, jaká bude jeho reakce a to nic, tak jedem. Ozvu se, až tam budem. Ahoj. Čau. Tak jsme se tady sešli. Kámo, já... On, že chce vyměnit auto, ale neřek mi autíčko. Kámo, jako ty a ty jsi mi neřek, že máš tak velký auto, ale... Ty máš půlku mýho auta, co si budu dělat, vole? To je špatně, jako... Hele, jako, chtěl bych říct, že mám kabriolet, takže máš na to krásný počasí a myslím si, že ti to vyjde naprosto skvěle. A já nemůžu se dočkat, až si vezmu tento Jeep krásně někde na nějaký... Jako, já jsem rád, že pršelo, kdyby to viděl předtím, ale tak... To nechceš. Takže obouchaný nějak, nebo? Ne, právě a co je tohle? To je špína jenom. Jo, aha. Já to kámo nikde odřený snad teda mám. Počkej, oni mi to fotili, jo. Tady. To ještě dobrý, ne? No a oni říkali, že teda jako mi dají slevu za to, že to je takhle škráblý hrozně, no. Dobrý, hele, takže... Já koukám na půlku toho auta prostě. Půlka auta, prostě, jak se do toho leze, prosím tě? Normálně dveřma. Nechodíš střechou? No, můžeš taky, můžeš jako na GTA styl, když je hezky. Tam ležíš? Počkej, ty máš automat? No, ty ne. Počkej, to ne. Já mám manuál. Please help me. Proč všichni mají youtuberku? Protože my ještě umíme řídit, ty už ne. Ty už jsi z té bohatý čtvrtě, promiň. Co to? To je, no. To budeš muset prostě řadit, no. Já jsem taky říkal, že s tím automatem to bude dost ostrý, no, promiň. Kámo, já jsem s automatem ostrý, tam dáš Dčko a jedeš. Já jsem ani to řešíš. Já jsem třeba dvakrát v životě řídil automat. A ještě k tomu si říkal, že nemáš senzory. No. Jsi zase ty, já jsem Moriho zaškoloval s automatem a tebe mám a to taky. To není těžký, tak tam dám, že jo, drive, když chci parkovat, dám parking. To ne, já tomu... ne, to je, když dáš, jako zastavíš, když dáš parking, když dáš, ne, no, to neznamená, že ti to samo zastaví a zaparkuje. No to ne, to neparkuje samo? Ne. S tím jsem si vyměnil vozidlo. Ten tácek, prosím tě, udrží tam třeba půl litry. Jo, já tam dám sladkokyselou omáčku. No, takže, mě je docela zima. Ty chceš klíčky. Máš tam plnou teda? Jo, teď jsem tankoval. Dobře, taky tam máš plnou, takže. To musíš tam... Ty otáčíš klíčkem. No, takhle. To neumím, ty vole. Počkej, já jsem to říkal i Morim, viděl jsi to video s Morim nebo ne? No, já jsem nekoukal radši. Jo, to je dobře. No tak otevři mi kufr. Jak bys otevřel kufr v takovém autě? No, kdo mě kopnul. No tak zkus. Ne, tam nic není. Budeš mít vevnitř. No, já ti to prozradím. Jdeš sem a tady máš tlačítka jakože na kufr a benzín. A benzín ti to takhle jako vystřelí. A docela velké, ne? That's what she said. Kamo, tohle já mám na nohy v autě. No nic, hele, tak už se máme teďka pojedem. Tak v pondělí se vidíme za 48 hodin. Tak na ano. Tak. Dej mi klíčky, vole! Čau! Dobrý! Je, hele, jo. Máš to možná trošku špinavý. A to je v pohodě, to jsou mé. Říkali jste čistý auto. A já, když prší, to s tím jsem nikde, to s tím nemohl nikdo počítat. A klíče hlavně. Dobře, tak tady máš klíče. Ty jsou tvoje, ty jsou moje. To si zjistí a... Kamo, já to nedokážu ani nastartovat. Jo, prosím tě, jediný pravidlo, dávej to... Co to je, ty je... Jakože malý? No, hrozně nízký. To jsou většinou jako... Tak ty jako spíš? No, občas, taky už jsem to udělal. Ježiši, to bude noc. Ale upřímně, dnešek byl fakt super. To je spojka! Hele, už asi pojedem. Nech... Jsou lidi, tohle fakt. Nic, ale jak to funguje? Čau! To je v pohodě, to jí na... časem jí najdeš. Dobrý, čau. Proč mi nechal tak takový bordel? Co to je? Ty tam máš tři pedály. No, ale tobě to nefunguje, jsi říkal, že to je automat. Jeď! Nefunguje. Jeď dopředu! Prosím tě. Funguje, jak je to automatický, vole? No, jako musíš to podržet tam tu, no. Jeď! Jo, no, takhle, tak jo, tak za 48 hodin se možná vidíme i tady, jo? Tak jo, tak, já tady. Tak čau a... Ahoj. Jo. Čau mě! Tohle jsem já vůbec dobrý pocit. Tak čau, no. Tak pecka, tak mám auto. Asi vyrážíme. Ježiši. Uvidíme, jestli se rozjede. Ahoj, čau. To nemá vůbec nic. Nemá, to je jakoby požitkářské vozidlo. To je k hovnu. A dost, a jeď. Ahoj, čau. OK, to je fakt divný, oh, ne. Dobře, právě mi odjelo zase moje vozidlo, jak se tady dali stěrače prčit. To je fakt divný pocit, to nic, tak asi jedem, tak. Co je? Jo, já držím brzdu, spojku, to má tři pedály vlastně. OK, jedu. Jako po másle. Je to fakt divný, já jsem ještě nikdy jako moc neřídil SUVčko, abych se přiznal. A je to, hej, co tady dělá zase, tenhle ten. Oj, co tady dělá?
Chtěl bych říct, že mi tady stále chybí jeden pedál, furt ho hledám a je mi hrozně divný to, že vlastně řadit jako to, no. Jako nemůžu, teď mám prostě Dčko, že dopředu, teď mám Bčko, že potom, no, teď jsou různý prostě hieroglyfy na mě. Navigaci jsem vyřešil takhle. Teď mám položený normálně telefon v jeho popelníku prostě. Teď ten displej je úplně k hovnu, vůbec nevím, jak to funguje. Teď má nějaký stahování střechy, teď mu svítějí kontrolky, že prostě všechno rozbitý. Nevím, co s tím, tohle auto, nevím prostě. Ještě mě vzal někam normálně do pralesa, vůbec nevím, co mám dělat, ale jako dobrý, zatím to jede, asi se pozveme až potom z dálnice třeba, nebo tak, no. Čau. Bože, to je zima. Právě je večer, jdeme na McFlurry klasické naše večerní se Sárou. Musím říct, že je fakt zima a co bych nechtěl, tak je mít zrovna dneska kabriolet. Já nic nevidím, já fakt nic nevidím. Kde to je? Já nevím, jak to teď funguje. Pomoc, SOS, už to ne, to je jako všechno, jako legit, podívejte se na ty auta, co projíždějí kolem mě, prostě všechno je větší než já si přijdu jak mravě, za prvý hovno vidím, je to nízký, tako já normálně si přijdu jak když drhnu prdel po asfaltu. Jinak náhodou, zatím musím říct, že vše v pořádku, velice super, příjemné poježděníčko, až na ten manuál. Jinak super. Teďka tak už je večer a já tady už přežívám pár hodin s Cukým Jeepem. Musím říct, že zatím je naprosto všechno v pořádku. Vy jste ho ještě sami neviděli, doteď jsem byl v kanceláři, takže jsem s ním vyjel vlastně teďka poprvé a mám teďka z něj takový jako první pocity. Pojďme udělat nějaký šmědíničko šmědění. Takhle vypadá nějak krásně Cukyho Jeep. Je to Jeep Compass. Upřímně dost pěkný auto. Není to teda jako žádná jako střela, že by to mělo lítat z nuly na 100 za 3 sekundy, ale na denní ježděníčko dost pořádku. Tady nevím, jestli to už bylo, anebo jestli mi to někdo udělal na parkovišti, ale někdo mi to udělal srdíčko, tak zdravím. No. Tady je Sára, co si jí svoje McFlurry. Tady mám na půl. Čau, tamhle je policie. Celkově, hele, takhle, upřímně, mohl mi to umejt, ale to vůbec nevadí. Jo, Cuky, co je tohle to? Tenhle bordel tady. Cuky říkal, že to má docela dobrý výbavě. Například nejlepší věc jsem objevil je heated wheel. To je nejlepší věc, to je první auto, který řídím, co má vyhřívaný volant. A upřímně, teďka v zimě je přesně, já nevím, 11 stupňů. Podle mě pocitově je tak 5 stupňů. Tak se to fakt hodí. Vyhřívaný sedačky, to je asi podle mě už u všech aut, to má i dokonce moje Audi z roku 2009, takže jako upřímně, myslím si, že tentokrát tu tu výměnu, tak jsem asi vyhrál já, protože chudák Cuky má kabriolet, když je venku jako 10 stupňů. Tak se ho snad už je. Jako Vítku, správný čas na to vyměnit Jeepa za kabriolet. Jinak jako jo, nějaký ty fičury má to jakože prostě krásně elektrické jako kufr, jo. Cuky tady má deštník a zase bordel. Co to je jako, ty jsi mi prostě neuklidil auto předtím, než mi ho dal. Zase zavřu kufr. Bacha na hlavu, nádhera. Jinak vevnitř tenhle ten infotainment je takový menší, jo, ale má to Apple CarPlay, což zase moje Audina nemá, tak snad si s tím nějak poradil, Cuky. Vlastně má to jako všechno, co potřebuju, jo, řadící páka, manuál, OK, dobře, fajn. Tady je jako nějaký info, hele, průměrnou spotřebu má Cuky 8,8 litrů. Nevím, jestli to je dobrý nebo špatný. Má to dokonce jakože hlídání v pruzích, takový to, že jo, adaptivní tempomat a tak, což je jako cool. To mám v BMW taky. Zatím asi v pohodě pocity. Zítra tak je neděle a to máme asi v plánu, že si uděláme nějaký výlet, takže někam se asi vydáme s tím autem, pořádně ho otestujeme. Dobré ráno, vyrážíme na výlet! Wow, krásné to počasí na to mít. Ježiš, počkej, jak se sem jako mám vejít, ty počkej. Parkování v centru, vzal jsem to. Krásné počasí na to mít Jeep. Nebo třeba kabriolet? Co Cuky? My jsme zastavili na benzínce, že si jako koupím něco k pití, k jídlu a chci si sem dát pití, jo, protože jako já jsem řidič, já chci mít pití tady, prostě, jakoby, jako, není kam, kam to jako dáváš? Ještě tady máme kofolu, můžeme zkusit kofolu, počkej, tak jediný, no, tak dobře, no, tak Vítku, skvělý, a kam si to mám dát, prosím, mám to mezi nohama mít, nebo jako, no, chápeš to? To auto je za prvý, si přijdu, jak když sedím prostě na zemi, pomněte, vedle mě nějaký Peugeot, random Peugeot prostě, a je vejš než já? Já bych mohl normálně ty vysávat, já jsem jak vysávač, kdyby to bylo elektrický, tak můžem normálně chodit vysávat silnice. Co když to nevyndám? Ty vole. Sorry, Vítku. Jelikož, jak víte, tak Cuky má Jeep, tak jsme se rozhodli, že ho vyzkoušíme samozřejmě ve svém přirozeném prostředí. Takže Cuky, se snad díváš. Čau, všechno je v pořádku, neboj se. Prostě jdeme pořádně offroadovat. Jedem. Wow.
Čau! Tady bych v životě se svojí Audinou neprojel, takže Cuky, podle mě tohle co děláš v Praze běžně, ne? Ale to je to fakt zábava. To tady je podle mě. To je svém živlu tohleto auto. Konečně, poprvé v životě. Neboj si Cuky, pojď tě vědu umejt, jo? Slibuju. Hej, Cuky, dali jsme ti celý auto do italštiny, tak snad ti to nevadí. Něco ti to říká, nevím co. Dojeli jsme, wow. Dneska je taky zima, ale je to o dost lepší než včera, takže teoreticky by to nemuselo být zase tak špatný a Cuky by si mohl možná i užít svůj kabriolet, tak uvidíme. Pokud se... Krásně jsme využili počasí, dokud neprší. Na chvíli se tady projdem a pak nasedáme zpět do jeepu a nevím, co budeme dělat ještě dneska. Cuky, chtěl jsem ti umýt auto, ale myslím, že příroda se o to postarala, tak se omlouvám. Auto máš teda umytý, jo? Pane bože, co se to děje dneska s tím počasím? Však půl hodiny zpátky svítilo sluníčko! Hej, můžeme vysvětlit, co to je za držák? Já tam nejdu vidět! Právě je další den a já vyjíždím za Cukym. Za Cukym to mám cca 2 hoďky, takže to bude moje nejdelší cesta s tímhle autem jednorázová, kterou jsem měl, takže jsem na to zvědavej. Zatím to je v pohodě, je to takový rodinný auto a v finále, kdybych měl asi tak 40, tak bych to taky koupil, ale tak Cuky je takový už tatík, takže asi chápu, proč ho koupil. No nic, takže jedeme zpátky za Cukym a já doufám, že moje auto je naprosto v pořádku a že s ním nic neudělal. Moje auto a Cukyho je úplně, ale že úplně opak, tak snad si na to nějak zvyk a bude moje auto v pohodě. Já už jsem ready předat Vítkovi auto, nakonec jsme se dohodli, že se sejdeme někde v Praze, ale myslím si, že Vítkovi se samozřejmě auto bude líbit, stejně tak jako mě, já jsem z toho nadšenej teďkon. Teď už to auto nemá chybu, stáhnete střechu a jste králové silnic, prostě všechno vám patří. Jinak musím říct, že cesta za Cukym je opravdu zábavná, jedu 14 km v hodině na dálnici, na jedničku! Fakt si tuhle cestu užívám. Mezi tím, co já čekám v koloně, tak mě Cuky poslal hlasovku. Upřímně se bojím. Nevím, co mě udělal s autem, ale řekl mi, že se mi moje auto bude fakt líbit. Mám se bát? Tak, já už tady čekám na Vítka. Mám tady pro něj auto, klíčky. Zbytek uvidíte u mě, ale Vítek už jede. Ale Vítě už tamhle, vidím moje auto. Už se blíží, takže já mu předám klíčky a zkusím zdrhnout co nejrychleji. Už je tady. Čau, nazdár. Hele, dobrá výměna auta, já jsem si to fakt jako užil. Jo, dobrý. Jo, super, hele, až jako trošku ti to tam profukuje a tak, ale ty máš klíčky, ty máš, čau, ahoj. Čau, měj se krásně. A proč to jsou moje? Jo, to je tvoje, to je, čau. Čau, měj se. To jsou růžový. Tak čau, rád jsem tě viděl. Co? Co lidi? Kde? Auto. Už mám položku na řadící páce. Paráda. Tak jo, tak díky moc, Cuky. Bomba, to je super. Ach jo.